Ahoj všichni, vítejte zase v té mojí kuchyni, kde jsem si pro vás zase připravila takové chutné jídlo, které si můžete aj vypěstovat doma. Je to hlíva ústřičná. Já takovou hlívu doma mám, kterou jsem si vlastně koupila na internetu a když jsem si pro ní šla do toho obchodu, tak už byla vyrostla. No a tímhle tím pádem bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaké zkušenosti s tím, co se vlastně stalo, že já, když jsem si to z toho obchodu přivezla, byly nádherné. Přivezla jsem si je domů, dala jsem to podle návodu do tmy, do chladna a nechala jsem to tam, jenomže ty vyrůstky, co mi vyrostly, co jsem je měla, je to hned ze začátku vyfocené na fotkách, byly malé, nebyly zase moc a bylo jich tam hodně, ale byly úplně usušené, úplně se mi usušily. Takže nevím tu příčinu, proč se mi to takhle stalo, takže jestli máte někdo nějaké takové ty zkušenosti a víte, kde jsem udělala chybu, tak bych byla ráda, kdybyste mi poradili nebo řekli. Tak jsme to studovali ještě aj na internetu s chalupářem, no a zjistili jsme, že vlastně nerozumíme tomu, co oni tam říkají nebo píšou. Nejdříve, že to nesmí být vlhké, že nesmí být vlhké ty přímo ty hřiby. Pak tam bylo napsané, že je musíme vlhčit, takže já prakticky nevím, co jsem dělala blbě, i když já jsem je vlhčila. Vzala jsem si na to sprej, no a vlhčila jsem si jak vnitřek, tak přímo ty hřiby. Mám to postavené na plechu, konec konců si to spolu ještě ukážeme. Nalévala jsem do toho vodu a to není pořád suché, ale stejně mě ty hřiby uschly. Ale mi to nevadí, protože jsem si ty suché hřiby otrhala a udělala jsem si takovéhle koření. Rozmixovala jsem si to v mixeru a udělala jsem si takové koření, které můžete přidávat normálně klasicky do každého jídla. Vypadá to takhle, rozmixované, je to takový prašek. Aspoň vidíte, že opravdu to bylo suché jak pepř, že jsem s tím neměla problémy to tak rozmixovat, abych si z toho udělala takovýhle prašek. Takže budu ráda, když mi někdo řekne nebo poradí, co jsem udělala špatně. Takže podíváme se teď na ty moje hřibečky. Tak, takhle vypadají moje hřibečky. A tady z těchto dír, jak to vidíte, tady mi to vyrostlo z toho obchodu a všechno mi to uschlo. Tady už nemám vůbec nic, to je všecko otrhané, ty suché hřiby. A tady mi akorát z druhé strany vyrostly nádherné, což je opravdu vlhké, krásně. Takže z toho si uděláme tu držťkovou polívku. Jako místo držtěk tam dáme právě tu hlívu. Takže hlívovou. Takže nevím, jestli se mi z toho ještě co vyroste nebo nevyroste, ale nechám to. Otrhám tady a uděláme si receptu tady z téhleté hlívy. Takže jsem si tady uřízla jeden ten trs. Ani jsem netušila, jak je velký. To jako určitě nepoužijeme všechno, vezmeme si z toho nějakou část. A ze zbytku uděláme zase ještě nějaké jiné video. Budu to muset všechno stihnout dneska. A udělali bychom si třeba guláš nebo něco takového. Je to prakticky to samé, jak ta polévka držťková. No jo, je to nádherné, ale je toho hodně. Taky si udělám škračenici neboli smaženici, jak kdo chce. A budu se muset snažit tu hlivu ustřičnout, nějak zlikvidovat, ať ju nevyhazuju samozřejmě. Takže budeme dneska nahrávat, natáčet, filmovat, fotit, všecko možné. Tak hřibečky si nakrájíme na takové proužky. Jako kdybyste dělali
všimla tu držťkovou, ta se taky krají držťky na takové pasky. Neboli proužky, jak kdo chce. Pořádně se na tu hlívu dívejte, ale pokud je to hlíva domácí, tak by tam nemělo být nic. Pokud máte nějakou hlívu koupenou někde jinde, může se stát, co mi se prakticky taky stávalo, že jsem tam měla slimaka. Když je máte koupenou někde v obchodě, nebo já nevím, někde z přírody. Takže hlídat si různé zvířatka a taky, a tam nejsou nečistoty. Hřiby se správně nesmí umývat. Toto takové ty pahily, to si vyhodím, to tam dávat nebudu. Hřiby se právě neumývají, ty se jenom čistí. Tak, hřibečky máme nakrajené. A jdeme teda přímo vařit. Tak, jak vidíte, tady jsem si připravila hrnec s vodou, který si zahřejeme a uděláme si vývar. Pokud nemáte klasický vývar z masa, můžete použít masox, dvě kostky a hodit do vody a udělat si vývar. Tak a necháte to rozvařit a pak se to přileje právě na ty hřibečky. Tak a jdem na to. Dáme si na hrnec, dáme si do hrnce sádlo, které si rozpustíme. Tak, sádlo máme rozpuštěné a dáme si na sadýlko osmahnout cibulku. Takže cibulka se nám krásně smaží a přidáme si do té cibulky tu hlívu ustřičnou. Necháme chvilinku povařit, podusit, aby to pustilo, protože hřibečky mají sami o sobě plno vody v sobě, takže na slabo, aby změkly. Tak a přilejeme si trošinku toho vývaru, co máme připravený, do hřibku. A přidáme veškeré koření. S paprikou opatrně. Paprika nesmí přejít horkým varem nebo smažením, protože jinak by vám polévka úplně zhořkla. A to my nechceme.
A přisypeme tady ještě i bobkový list, dáme si do toho dva bobkové listy a trošičku toho nového koření. Nebudeme to moc přehánět a necháme vařit. Tady přilejeme právě ten vývar. Tak přilejeme vývar a dáme si vlastně plyn naplno. Přisypeme bramburky. A necháme pod pokličkou vařit až do měka. Tak, polévka je skoro hotová. A teď se tam přidá ovesné vločky. Ty ovesné vločky tam dávám jako na zahuštění. Je to bezlepkové a opravdu vám to zahustí, jako kdybyste si tam dali mouku. A mouka je lepek, takže bezlepkové ovesné vločky a necháme 10 minut povařit. Tak, polévku máme zahuštěnou ovesnými vločkami a teď ještě naposledy přidáme česnek. Česnek nenechávejte moc dlouho vařit, protože nechcete ztratit tu chuť toho česneku. Takže zamíchat, pár minut povařit a můžete podávat. Polévka je hotová a je výborná a je také zdravá. Tak, tady máte hotový výrobek. Já mám ráda husté polévky, takže ji mám trochu hustší. Ale kdo nemá rád husté polévky, samozřejmě můžete si přilet vodu, nechat si to ještě provářit s tou vodou a nemusíte tam dávat tolik těch ovesných vloček, aby vám to udělalo hustší. Hustota té polévky úplně stačí. Tak, dobrou chuť. Pokud si to někdo udělá nebo uvaří, tak přeji dobrou chuť. A komu se líbilo video, samozřejmě palec nahoru. Budu ráda a případné komentáře na všechno odpovím. Tak se mějte zatím ahoj, co nevidět v mojí kuchyni.